Dnes jsme přijeli do Ratíškovic za panem starostou Šupálkem. A já se rovnou zeptám, pane starosto, jaký byl rok 2023? No, velmi rychlý, když to řeknu tak ve zkratce. Protože bylo to moje celé jednoroční období a starostování je hodně zvláštní a různorodá práce. Takže opravdu, když to tak zhodnotím, velmi rychle, byl rychlý a bylo to jak lusknutí prstu. Jaké bylo pro vás nejtěžší rozhodnutí v roce 2023? Nejtěžší rozhodnutí? No, ten rok 2023 se bude motat kolem takového jednoho projektu, respektive kolem jednoho nákupu. A to je nákup cihelny tady v Ratíškovicích. A s tím je spjato i to, že to bylo jedno z nejdůležitějších a nejtěžších rozhodnutí tam v tom roce 2023. Takže nákup a rozhodování okolo cihelny v Ratíškovicích. Co se podařilo v Ratíškovicích uskutečnit a na jaký projekt jste hrdý? No, jak už jsem vzpomněl, ten rok 2023 se bude točit kolem té cihelny. A ta cihelna je vlastně největší projekt nebo investiční akce, na který možná můžu být hrdý, že jsem si to prosadil před těmi zastupitelama a samozřejmě díky koaličním partnerům. Já stále věřím tomu, že za 10, za 20, možná i za 30 let, že v Ratíškovicích místo cihelny vyroste nová čtvrť, kde budou nové bytové domy, rodinné domy, bude rozšířeno to naše sportovně kulturní zázemí a že Ratíškovice nebudou muset skupovat pole a kácet lesy, ale vlastně uprostředka Ratíškovic vyroste nová čtvrť. Další možná projekty, které se trochu povedly nebo tak dotáhly, tak bude to navazovat až v roce 2024 a to je přístavba hasičárny, kde jsme žádali o nějaké dotace a udělali rychlou projektovou studii, kde nám to vyšlo a pak taky, co se ještě povedlo, co bych zmínil, tak konečně máme osvětlené fotbalové hřiště, takže naši fotbalisti můžou hrát i ve tmě. To jsou velmi pozitivní zprávy, ale co se naopak nepodařilo uskutečnit? Ten začátek byl takový, že jsme šli do různých investičních, nebo spíše tam byly samozřejmě dotační výzvy. A co první hnedka vzpomenu, nebo co mám na mysli, je fotovoltaika. A slibovali nám samozřejmě, že můžeme zažádat a dostaneme až 50 až 70% dotací. Takže jsme tady šli do těchto projektů a máme i přichystané, jsme připojení u EGD, ale zatím nás odmítli a jsme, jak se tak říká, musíme čekat, jsme takzvané jako čekačce. A co se ještě nepovedlo? Určitě měli jsme zájem o pozemky v lokalitě, která nás zajímá, pro obec je velmi strategická, ale zatím se to ještě nedotáhlo. Takže to jsou takové dva body, které se moc nepovedly. Jak hodnotíte minulý rok pohledem volebního programu? No, já se zase budu opakovat a hodně to ovlivnila všechno ta cihelna. Prostě byla to velká investice přes 40 milionů, takže se různé ty naše plány a vůbec, co jsme říkali, že hnedka uděláme, tak se dali do pozadí. Takže, co se povedlo, aspoň když začnu od těch malých nebo věcí, které se opravdu povedly. Založili jsme tady sociálně administrativní službu, což znamená, že pomáháme tady lidem, aby došli na úřad a mohli si zjistit, na jaké možné podpory od státu mají nárok a nemusí jezdit třeba do Hodonína nebo do Kyjova na úřady. Takže to se nám podařilo zavést a jsem rád, máme tady hodnou paní, která je velmi vstřícná a pomáhá nám. I vlastně ty fotovoltaiky, ještě to není dotažené, já vím, ale aspoň z půlky, že jsme vůbec zažádali a vůbec to zkusili, takže třeba ještě tento rok nám řeknou, že možná nějaké dotace dostaneme. A i kdyby ne, bude zastupitelstvo rozhodovat, jestli půjdeme do toho z vlastních prostředků. A co bych ještě zmínil, co se nám povedlo, to už bude navazovat na rok 2024, ale během roku 2023 se to nějakým způsobem jednalo. Chceme, nebo slíbili jsme, že uděláme tady dětské hřiště pro větší děti a nějakým způsobem jsme na něm pracovali. Prošlo nám to i v rozpočtu a teďka uvidíme, kam to dotáhneme. Jak hodnotíte fungování zastupitelstva? Zastupitelstvo se nám docela proměnilo. Přišli noví členové, mladí členové
ale samozřejmě zůstali zkušení zastupitelé, takže můžou být jako, nebo vznikat různé pohledy na určité věci, taková různorodost, ale to si asi lidé přáli. Takže já myslím, že zastupitelstvo v rámci možností funguje tak, jak má, řekněme, bez nějakých velkých výkyv normálně. Nějakou veselou, smutnou nebo významnou událost z minulého roku vzpomínáte? Co mi asi jakože tak utkvělo v té hlavě nebo na té mysli, tak bylo 105. výročí od založení Československého státu. Máme tady tradiční lampionový průvod, jezdí sem hosti, které tady máme jako zahraniční, naši hosté a přátelé. Musím vzpomnět francouzské Vuzie, musím vzpomnět Chorvaty z Brestova, a musím vzpomnět Slováky a to popudinské Močidlany. Takže všichni přijali naše pozvání, přijeli a myslím, že to bylo příjemný strávený víkend, který byl zakončený a laser show, takže takové zpestření, které tady nebývalo, takže to mám tak v hlavě takový veselý, nějakou veselou vzpomínku. Když vás někdo potká na ulici a řekne rok 2023, co vám první vyskočí na mysli? Jo, no já to prostě jako omlouvám si to, ale prostě je to tam, je tam prostě ta cihelna, no. Takže nákup a velká investiční akce do cihelny. To jsme probrali rok 2023 a teď bychom se mohli posít do roku 2024. Ano. Jaké jsou pro vás priority do roku 2024? Ty priority se samozřejmě už plánovaly v tom roce 2023, protože jsme si na ně nebo nějakým způsobem nesáhli, takže jsme si je i schválením nového rozpočtu nějakým způsobem předchystali. A v první řadě to budou, nebo to jsou takové priority, udělat tady vůbec projektové studia nebo projektové dokumentace, a to na sportovní halu, na zázemí pro naši pracovní četu, která by už taky konečně mohla získat nějakou šatnu, záchody, prostě svoje zázemí. A ta třetí je, co jsem i vlastně možná navazuju na to, co jsem sliboval v programu, a to je smuteční síň. Takže to jsou takové první tři priority, udělat projektové studie, projektové dokumentace. Jaké investiční akce připravujete pro rok 2024? Ty investiční akce jsou vlastně taky dané už z toho roku 2023 a samozřejmě rozpočtem, ale první, co hnedka vzpomenu a na čem se pracuje, je projektová dokumentace jako celá projektová dokumentace na přístavu hasičské zbrojnice. Takže ta by se měla dodělat, pak se pošle na schválení a budu doufat, že se zrealizuje, ale snad tomu nic nebude bránit. Druhá investiční akce bude pořízení venkovní učebny. Na to jsme dostali i docela solidní dotační podmoru. Ta venkovní učebna bude umístěna v areálu základní školy a myslím, že taky nebrání tomu, že se na tom hnedka z jara začne pracovat. A ta třetí věc, kterou už jsem vzpomněl a kterou bych taky měl teďka dostávat někdy nebo k náhlednutí první projektové studie nebo vůbec projektovou dokumentaci, a to je to dětské hřiště. Takže to jsou takové tři investiční akce, které bychom hnedka v podstatě v nejbližších měsících měli rozjet, respektive jedna už běží. Digitalizace obce, vyřizování dokumentů, kabelovka, web, internet. Už v minulosti byl tady zaveden samozřejmě webové stránky. Webové stránky mají naše knihovna i náš vlastně Baník Jezero. Pak je to kabelovka, která taky už byla zavedena v minulosti. Ta je především pro ty starší občany a já doufám, že slouží. No a pak je to internet jako vůbec a dnešní sociální média. Takže snažíme se být aktivní na Facebooku, založili jsme i Instagram. No a vlastně i my, co tu sedíme, že jsme, chceme udělat i nějaké ty pohyblivé obrázky, čili videa, takže YouTube kanál. Co bude pro obec největší výzvou v roce 2024? Pro mě osobně bude určitě a výzva těch 6 takových akcí, které jsem řekl, to znamená 3 projektové dokumentace nebo projektové studie plus ty 3 realizace, když se povedou, tak myslím, že to není špatná vůbec jakože vizitka a myslím, že to je velká výzva. Takže budu rád, když se to povede. Jak se připravujete na zvládnutí nárůstu cen energií?
V první řadě jsme chtěli jako tady pořídit fotovoltaiky, ale zatím ještě čekáme i na ty dotace a jestli do toho půjdeme bez dotací, ukáže tenhle čas nějak si takhle pomoct s ušetřením na energie. No a jinak, jak jsme připraveni, no asi jak každý, no. Přijde nám účtenka, zjistíme, že nám všechno navýšili, tak musíme něco pro to udělat, no. Samozřejmě jsou to ty nepopulární kroky, kdy i našim občanům musíme něco navyšovat, respektive když máme nějakých nájemců a tak dál. V minulém roce, co jsme tady nezmiňovali za ten rok 2023, tady proběhla výměna veřejného osvětlení a měnili jsme to za LEDkové. Možná někteří občané říkají, že to svítí míň, ale každopádně to šetří. Takže určitě to mělo význam. Máme kogenerační jednotku, fotovoltaiku nějakou máme na sportovním areálu, fotbalovém sportovním areálu, takže tam se snažíme jako vyrábět nějakou energii. A co jsme tady chtěli a chceme dávat jako fotovoltaiky na naše obecní budovy, to jsem taky zmiňoval, ale teďka ještě pořád čekáme, jestli bude dotace nebo ne, anebo zda do toho půjdeme bez nějakého dotačního programu. Takže asi tak se připravujeme. Jaké jsou vaše osobní předsevzetí do nového roku? Zhodit. Ne, opravdu, že za ten rok člověk jako většinou všechno tady dělá v sedě, buď v autě, nebo tady na úřadě. Takže rád bych, jakože moje osobní předsevzetí začít se víc hýbat. Co byste chtěl popřát Ratiškovickým do nového roku? Našim občanům bych obligátně popřál hlavně zdraví. To je základ všeho. Taky hodně úspěchů, pracovních úspěchů a co nejméně kritických chvil, jak v práci a vůbec v osobním životě. No a ať ten rok a vůbec tady ty možná i těžší chvíle zvládají s nějakým osobním a životním nadhledem. To jim přeji. Děkuji za příjemný rozhovor. Já vám taky děkuji.